Štěpáne, další florbalový zápas, tentokrát neúspěšný, ten finish přišel asi pozdě. No, přišel pozdě, jsme zaspali první dvě třetiny vlastně a kluci hráli výborně, oni si nabíhali do šancí a vlastně hráli si s náma dvě třetiny a třetí třetinu jsme začali tahat trošku my. Vypadalo to v těch prvních dvou třetinách, že kolikrát si tam byl sám, vyčítavé pohledy na spoluhráče v poli trošku? Ne, to nebylo, tak bylo to jakoby exhibiční utkání, takže jsme se jakoby snažili se ho užít. Samozřejmě jsme chtěli vyhrát nebo jako uhrát nějaký lepší výsledek nebo herní dojem udělat, ale se rád dělat. Asi Švehlík nás utavil ráno, tak to dopadlo takhle. Ne? Nakonec jenom jednogólový rozdíl, což asi po té druhé třetině, kdy jste prohrávali o 6 gólů, je lichotivý výsledek. No, dopadlo to hezky, aspoň výsledek hratelný, neudělali jsme ostudu, tak to je hlavní. Ty jsi se postavil do branky na rozdíl od fotbalu, jak moc jiné je to oproti hokeji tady na té palubovce? Tak vlastně tady ty přesuny jsou, tady se převážně všude jakoby klečí na všechny situace a nevím, no, to je to nejhorší, jako přesouvat se na nějaký krosový přehrávky a vlastně i kontrola toho míčku je jiná. Ještě vlastně nemám hokejku, takže to je taky horší. Jak moc trpí kolena? No docela dost trpěli. Já jsem na to zvyklý tady na to. První dvě třetiny jsem teda umíral a třetí třetinu už to bylo lepší, jsem se snažil víc stát. Bavili jsme se o florbale, jak moc si se bál o prsty, vzhledem tomu, že občas si tam promíček musel šáhnout? No, tady toho jsem se nebál, já jsem to už jakoby jsem nebyl poprvé v bráně, takže jsem věděl, že to nebolí nějak, že to je snesitelný. V rámci přípravy, ty jsi říkal, že vás Petr Švela možná trošku utavil. Jak moc velké vedro tady bylo? Tak já nevím jak klukům, ale já jsem měl sauna oblek na sobě, takže mě bylo slušný vedro. Z hlediska fyzičky, ale asi dobrá průprava i tenhle zápas. Jo, určitě je dobře, že máme místo těch, že to máme zakomponovaný do té letní přípravy, tak jídle hrací tréninky, že to není furt jenom nějaký posilování nebo takovýhle věci. Co bylo z tvého pohledu složitější nebo náročnější, nebo kde ti bylo větší vedro? Tady v té brankářské výstroji na florbale, anebo s Alešem Matouškem při skákání na trampolínách? Tak to asi s Alešem. Přece jenom ta hokejová výstroj je míň prodyšná. No, tam to bylo teda slušný.